Dobrý večer, vážení televizní diváci. Já vás vítám pořadu Karty hvězdy radí. Moje jméno je Ivana Regina. Je úterý, jsem tady pro vás. Takže telefonní čísla, které znáte, vám zopakuji. Ano, pro české diváky 906 70 77 77. Pro slovenské diváky 0900 699 174. Takže volejte, ptejte se absolutně na cokoliv. Mám tady pro vás tyhle karty a u mě můžete i anonymně. Takže Emilku, přeju příjemný večer tobě i tvojí paní. Zdravím Ivču a Janu do Plzně. Holky, přeju příjemnou zábavu a děkuju za podporu. No andílci, už začáte, odpočíváte, relaxujte a přeju vám krásné 2 hodiny. Takže 906 70 77 77, ano, to je telefonní číslo pro české diváky, pro slovenské diváky 0900 699 174. Ano, ukazuje se tady ochranný magický rituál, ano, je to moje CDčko, je to vlastně relaxační. A chtěla bych pozdravit paní Alenku z Vrchlabí, děkuji za krásné dobrý pozdravy večer. I dárky. Dobrý večer, kdo pak se k nám dovolal? Dobrý večer. Tu je Maria, paní Antonína, prosím vás pěkně, chcem se opýtat. Poznám jedného muža a chcela bych se na něho spýtat, či bude on ten pravý konečně můj muž do života. Kolik je vám let? 39. Nikam nespěchejte, děvče, nikam nespěchat zatím. Mm-hmm. Nikam nespěchat, já by vás vidím rozpaky, bolest a jakoby... Na ten vztah nejste ještě připravená. Vidíme vás rozpaky, bolest. Vy, co v minulosti nemáte úplně ještě v duši mír. Je to tak? Nevím, ale strašně toužím mít už konečně někoho. Tak. To je dobře, to je pořádku, je to přirozené, ale vyřídit úplně jako ještě s tím v duši vyčistěte to, co se stalo minule. Abyste s tím současným neprožívala nebo nesrovnávala to, co jste prožila minule. Ano? Ano. Jinak tady máte hodně vysoké aspekty, přišla i bohyně, která vás chrání, respektive vám fandí. To znamená, že tady máte hodně vysoké aspekty, ano? Ano, a prosím ano. Pěkně, tak co má traka ohledně tak, lásky nebo práce? Tak, máte tady hodně vysoké aspekty, začít znova. Trošinku pozor, vy když se upnete, milujete, odevzdáváte se, ale trošku jste i holčičko majetnická a na to pozor. Ujišťovat se, máš mě rád pořád, intenzivně, není dobře. Lpět na člověku, který ho milujeme, až nezdravě, na to pozor, ano? Ano. Vy dokážete milovat, ale až dusit, a na to pozor, holčičko, jo? Hej. A vy to o sobě víte. On ku mně necítí, tak... To je sympatie, ale víte, ono, chlap je lovec, je dobyvatel. Pokud ho ženská moc zahrnuje láskou až ho dusí, tak většinou ten chlap dostává strach. Mm-hmm. Je tak mi rozumět? Nechat tak. Nechte to tak, mám jak to je. Přesně tak. Ano? Mm-hmm. Ano. Jo? Když je to moc najednou, jako taková jste až to, tak ty chlapi jsou chvilku z toho na hrnci a pak dostávají strach a to je špatně. Ano? Mm-hmm. Dobré. Mm-hmm. A čekáme ještě, prosím vás, někdo teda, alebo někdo jiný to bude... Tady záleží, poslechněte své srdíčko, až mi zavoláte za 4 měsíce, ta láska, která tady je, se probudí a vy budete šťastná, respektive spokojená, ale hodně záleží na vás, ano? Ano. Jo? Dobře. Tak jsme domluvení, ano? Dobře, velmi pěkně vám děkuji. Tak jo, dobré. Hodně štěstí. Všechno dobré vám přeji. Vám taky. Dovidění. Tak jo, hodně štěstí, děvče. Tak, 906 70 77 77, ano, to je telefonní číslo pro české diváky, pro slovenské diváky 0900 699 174. Volejte, ptejte se absolutně na cokoliv. Renuško, pozdravuju, přeju všechno dobré a jdeme dál. Dobrý večer, kdo pak se k nám dovolal? Jste ve studiu? Tak, kdo pak se k nám dovolal?
Tak máme slumený telefon. Dobrý večer. Ano, dobrý večer, Ivana Regina. Prosila bych anonymně. Není problém, tak se ptejte. Chtěla bych poprosit zdravíčko tak nějak všeobecně a hlavně, kdybyste mohla se podívat na moje pravé oko. Tak, je to anonymně, takže víc o sobě neříkejte. Na vaše pravé oko. Vaše pravé oko potřebuje hlavně péči. Vidím tady bílý pláště a nemůžu vyloučit zákrok. Vidím velký dům, vidím kliniku. Vy vlastně trošku svihnete i slinivku břišní, ten cukr není úplně akorát, ten nám tam lítá, cévní systém je částečně utáhný. V pánevní části tady byl nějaký zákrok, vidím tady jizvu staršího data, souhlasí to? Pánevní to ne? Není to možné, protože tam ten šlic vidím. Vidím ho zřetelně. No, povídejte. No, jenom bouvračku na kole, ale... Tak, zpátky. Kiretáž, nic takového za sebou ne, nemáte? Ne. Já ne, tam ne. Vidím šlic, mohlo to být i porodní cesta, něco, tak já tam prostě vidím šlic, jo, tam... Já vidím tam tu jizbu, vidím, se mohla hned tak. Prasta, mohla tam cista tam mohla prasknout, jo, cokoliv, jo, já tam vidím tam ten šlic, vidím zřetelně. Takže si možná i vzpomenete. Tak, tam ještě nejsme u nožiček. Tak a tady, když se podíváme dál, vy si hlavně hlídejte kotníky vaziva. Tady, co se týče kolen, není to taková sláva, ale tady hlavně si hlídejte vaziva, protože nejsou zpevněná a hlavně vám trochu i jakoby se vám propadá klemba, jo? Takže to si trošku hlídejte, ano? Ano. Mhm, tak. No a co se týče toho očička, tam se zaměří ne já, ale lékaři, ano? Právě, že paní doktorka mě řekla, že to nic není, že se to vstřeba. Já tak úplně nesouhlasím, protože já vidím kliniku a vidím bílý pláště. Ano. To znamená, že tady půjdete na specializované pracoviště, zřejmě asi jiné, a tam vám lékaři udělají zákrok tak, aby to jako se uspíšilo. Ano? Ano. Jo? Tak, dejte se dál. Tak to bylo nejdůležitější to oko. Pak by si chtěla zeptat... Má u mě zájem jeden pán, že můžete o něm říct. No tak to není zas tak nepříjemné, že? No, nejsem si moc jistá. Já se podívám. Takže tady ten pán. Vy o něm ani moc nevíte. Vy o něm hlavně moc nevíte. Ne. Ten člověk není úplně zdrav, Dušinko. A jedno vám řeknu, má o vás zájem a časem vás může ovládat. Tato partie pro vás není. Díky. Třikrát běda. Tohle to není partie pro vás. Podíváme se dál, co vás čeká. Dobře. Letos to není. Přichází sudička, kterou jsem nevolala a přišla sama. Od takového února, května, máte hodně vysoké aspekty na seznámení a je to jakoby dlouhodobý partner. Tady máte hodně vysoké aspekty. Letos to není to, co teďko má o vás zájem, třikrát běda. Slzy na cestě. To je špatně, jo? Ano. Takže to pravý ano, máte příští rok. Právě. Cože? Že jsem si to myslela. Tak běžte od toho pryč, nejlépe i hned, jo? Jo, díky. Mhm. Tak jo. Tak jaký máte další dotaz, prosím? To by bylo všechno. Jste moc hodná, děkuju. Tak se opatrujte. Děkuju moc. Tak jo. Hezký večer. No a já bych chtěla poděkovat paní Aleně Zvrchlavý, ano, za krásné přáníčko, ale i za hezké panenky a jsou tam ještě nějaké drobnosti. Takže paní Aleno, děkuju. Takže jsem ukázala divákům příjemné psaníčko a paní Aleno, děkuju. Dobrý večer, Ivana Regina, kdo pak se k nám dovolal? Dobrý večer, paní Regino, u telefonu Hanka. No, Hani. Já bych se vás chtěla zeptat a moc poprosit, chtěla bych se zeptat na svého syna Jirku a jeho přítelkyni Martinu. Je jim obou 22 let, narodil se jim hošíček 3měsíční a neví, jestli s ním má být nebo nemá, miminko ještě nechtěl. Stalo se to, já jsem z toho docela zoufala. Se stalo, no. Tak nevím, jak to bude dál.
A na co se mě ptáte? To děťátko se narodilo a na co se mě ptáte? Sice jsou mladí, jim 20, ale co? Jestli se k sobě vrátí, jestli to bude fungovat tak, jak má. Jestli ten kluk prostě se bude starat o tu Martinu s tím hošičkem. On je určitě má rád, ale prostě teď přišel domů a neví, sám neví. No. Nezralej, to je prostě, děti mají děti, no. To je prostě, to je o ničem zatím, no. Já vám něco řeknu tady asi trošinku v pozadí, budete vy muset pomoct. Jo. A mám pomoct k tomu, aby se tam vrátil, nebo ho mám no, spíš jako s tím děťátkem pomáhejte, mezi ně se moc nemíchejte, protože tady ještě je nezralost, absolutní nezralost. Tohle to... Tam... A dozraje aspoň k tomu brzo. No, tak brzo to nebude, tak 2-3 roky si počkáme, jo? Takže mám pomáhat, co to bude, prostě no, určitě, malýmu. No, určitě. Jo, to já pomáhám, ale... Tak trápí mě to, no. Samozřejmě to plně chápu, ale tady vyloženě děti mají děti. Jo, Stalo se, no. Děťátko je tady, pánu požehnej a trošku děkuji to na vás, jo? Určitě. Jo? Tak jo, moc krát za tohle děkuju. No. A smím se ještě zeptat na svoji práci? Určitě. Jak se mám zeptat? Prosím vás, zeptejte se, jak to bude v práci dál, jestli to tam bude tak aspoň tak, jako to je teď, nebo lepší. No, lepší to tu nevidím, tu radost vám neudělám, ale není tady stav ohrožení, to znamená, nevidím vás na ulici a to je pro vás teď moc důležitý. To znamená, že tady, kde jste, zůstáváte, v každém povolání je něco, ale není tady nějaký větší díky bohu průšvih, jo? Mm-hmm. Ano? A děkuju vám moc krát a ještě můžu jednu otázku? Určitě. Chtěla bych se prosím zeptat na... svoje manželství, protože my to manželství máme takový... Já si to najdu sama, jo? No, prosím vás. Tak, manželství... Já vás vidím spíš jako na všechno samotnou teda. Takže co neuděláte, to není. Já vás vidím tady hlavně samotnou na všechno. No, takže úředně jste vdaná na všechno sama, takhle to řeknu. Jo. Tady jako pan manžel jako v uvozovkách, ten si jede svůj ligu. Ten má rád sám sebe, děvče zlatý, doufáte ve zlepšení, to v to nedoufejte. Nedoufám. Nedoufejte, protože tady už byla jedna krize, když jste se rozhodoval, že s tím šlehnete a teď to tady máme další krizi. On neumí čelit průšvihům jako vy, ten vůbec ne, ten nechce mít problémy. A čeká mě něco hezkýho aspoň? Jako nějaký, jako jo, to, jo? No, jako jo, no. No tak se to mrkneme. Kolik je vám let? 45 mi teďkom bude. Na to nevypadáte. Na to nevypadáte. Tak, princezničko, za půl roku mi cinknete, že máte milence jak víno a bude to fajn. A no, vlastně. Bude to někdo z práce nebo někdo u... Co je v domě ani pro mě z práce, to by byl průšvih, to fakt ne, jo? Dobře. Ale bude to... Eňoňuňo, jo? Tak jo, tak děkuju. Tak za půl roku telefon, jo? Ano? Dobře, určitě. Tak jo. Děkuju moc krát. Tak se držte. Naschledanou. Hodně štěstí a zvládnete to. Opatrujte se. Tak a my jedeme dál. Takže 906 70 77 77. Ano, to je telefonní číslo pro české diváky. Pro slovenské diváky 0900 699 174. A ještě zopakuju konzultační telefon pro pana Jana Savedru a mé semináře 732 120 756. Dobrý večer, kdo pak se k nám dovolal? Dobrý večer. Tu je Anna. Ano, Ani. 73 rokov. Kolik? Prosím vás, chcem se zpýtat na svůj zdravotný stav. Kolik je vám? 73. Dobře. Takže zlatíčko, lymfatický systém, oči, tady trošku pohybový aparát, hlídat si cukr, ta slinivka je trošku utahaná, cholesterol máme trošinku nahoře, co ty kyčle, vás obtěžují už delší dobu, co? No právě já se chcem zpýtat, paní Reginka čaká, má operace a je tady, takže bedrového klbu. Tak a vy půjdete na operaci. 17.10. Máte nástup do nemocnice. Takže šupky dubky na nástup. Teď se podíváme na průběh. Tak,
obava je logická, ale zbytečná. Tak zaplať pámu za to, úplně perfektní a hrozně se vám uleví, jo? No, mala by som být operovaná hned toho 18. To je v pořádku, čím dřív. Takže to dopadne dobré? Výborně, zavoláte mi potom, že je všechno v pořádku, jo? No, to jsem ráda. Ano? A keď já mám veľa vážných diagnóz, viete, tak jsem se velmi nebojte bojím. Nebojte se. A predoperačné vyšetření, ako vidíte, tiež bude v pořádku? Tady, co se týče toho interního vyšetření, udělají ho velice podrobně, ale nic vám tam nehrozí, jo? A nějaké komplikácie potom nenastanú? Nevidím je tady. Nevidím. A ještě můžem se opýtať, prosím vás, ako byste to viděla, mám si dát celkovou narkózu, alebo len lokálna od pol pása dole, lebo já jsem po infarkte, tak nevím. Tady to nechte asi spíš na těch odbornících, jak se rozhodnou, možná, že by to šlo i takhle, že by to bylo lokálně. Necháme to trošku na nich, jo? Tady ještě není úplně rozhodnuto, necháme to na nich, jo? Každopádně ještě, jako se to bude hojit? Vidíte tam něco? Velmi dobře, proto mi brzo zavoláte, jo? Ano, a co mi odkazují sudičky, mi pověte? To víte, že jo, když si je zavolám, tak jo. První sudička nám říká, abyste vlastně šla a jako jděte na operaci a nemějte obavy, ano? Ano. Druhá sudička nám říká, že přichází radost ze života, ano? A třetí sudička, že k vám jde dobrá zpráva i co se týče toho interního vyšetření, takže zaplať pánbu za to. Ano. Ano? Ano. A můžem se ještě spýtat, by som rada opýtala sa na moje manželstvo, ako ho vidíte. Dobře. Manžel je Jozef, 78 rokov. Ano. A vy tady, jak bych to řekla, postarejte se trošku jako by sama o sebe, jo? To už trvá dlouho, jo? To není nic nového. Ano. Víte, co jste doufala, jste se nedočkala. A vy o tom je málo kdy mluvíte, ano? Ano? Ale to, v čem jste doufala, tak jste se nedočkala, takhle to řeknu. Ano? Ano. A těž bych se zpýtala ráda na jeho zdraví. Ano. Víte, on taky, ten člověk v sobě hodně dusí, dvakrát na sebe jakoby nedbal v tom životě, co tady vidím. Tady spíš jakoby ta životospráva, žádná sláva. No, takže tady bumbal hodně. Ano, ano. Tak to je ten chlast, protože tady je to trošku jakoby ten zažívací trakt, i jaterní lavok a to všechno, i ta stanivka je to utahaný, jo? No, ale zatím tady žádnou špatnou zprávu nemám, nebo jak bych to řekla, jo? Ano, tak je to řeknu, ano. Ano? A můžem se ještě opýtat na dceru? Můžete. Volá se Andrea. A rozišla se s manželom, ale zatím rozvedený sú není. A jak se mám zeptat, Dušinko? No, co z toho bude, či to má nechat tak, alebo už může podat žiadosť o rozvod? Ať nespěchá. Zatím ať nespěchá, jo? Lebo ještě bývají spolu a je v také situaci, že se nevě pohnout ďalej. Tak a teďko ani ať nespěchá, jo? Teď ať to nechá, prosím, stát, jo? Aha, aha. A vyjde jej to ještě v životě, co se týká druhého muža? Lásku má před sebou, ale teďko mě to úplně zastavuje, ať nikam nespěchá, ano? Aha. Jo? A sudičky, co jej odkazují? Tak, jestli se mi ukážou, chvilinku. A tady je ochrana, takže sudička říká, že tady je, ona je pod velkou ochranou, aha. Znova, ta druhá sudička říká nespěchat, pomalu, jo? Ano. Není tu žádná špatná zpráva, takže to zvládne, ano? To říká třetí sudička, aby se nebála, že to jakoby dobře dopadne, zvládne to, ano? Ano, ano. Jo? Tak to je, no, tak děkujem. Děkujem velmi pěkně. Tak já vám přeju hodně štěstí, nebojte se, dneska je medicína na hodně vysoké úrovni, nebojte se a pak mi zavoláte, jsme domluveni, ano, jo? Ano, ano, ano. Tak děkujem, jo. Dovidenia. Tak se opatrujte. Tak jo, dobrý.
Tak a my jedeme dál. A máme tady DVDčko Pro zdraví trochu jinak. Ano, natočil ho pan Jan Savedra, náš generální ředitel, se s ním dodavatelem. Ano, je to celkem 5 dílů. Jedná se o peruánskou medicínu, prodávají se úžasně. Ještě tam je pár kousků. Je to zábavné, poučné a hlavně tam je šamanský odkaz, což je léčivá síla našeho pana ředitele. Takže kdo máte zájem, můžete objednat na v Olšinách 36 Praha 10 TV Regina doběhnout a nebo na info@tvregina.cz. Dobrý večer, kdo pak se k nám dovolal? Vypadlo to. Tak se podíváme na ano a ne. Abych neošidila. A tady je starost, tak to vytočte znova. Dobrý večer, Ivana Regina, kdo pak se k nám dovolal? Dobrý večer. Jste ve studiu, dobrý večer, víc na mě křičte. Dobrý večer. Ano, dobrý večer, tady Ivana Regina. Já, tu je Anna, chtěla bych vás poprosit. Tak no, si, no ptejte se, no ptejte se. Můžete se ptát. Anna? Ano. Já slyším, Anna, ano, jaký ano? Máte dotaz? Chtěla bych se vás poprosit, či byste mi nepovedala, miluji jiného ženatého muže. A chtěla bych vidět, jak to bude pokračovat. Takže milujete ženáče, jo? Ano, ano. Jak dlouho spolu tahnete? 20 rokov. 20 let spolu chodíte a je ženatej? Ano. Bože můj svatá. A na co se mě ptáte, jestli se rozvede? Alebo či ostane i naďalej se mnou, alebo či ma momentálně nepodvádza. Tak on je ženatej, vás má bo jako bokovku a ještě vás podvádí, jo? No. No, on je úžasnej teda. Tak já tady mám jeden vzkaz. A to je, že byste měla tento vztah ukončit. Ano. Ano. Máte navíc, dušinko. Vy se necháte takhle ponižovat? Nejenom, že se nikdy kvůli vám nerozvede, ale on už je nevěrný i vám. Mm-hmm. Vás to neponižuje? Já jsem si začala mít podezření, ale nebyla jsem si jistá. Vás to neponižuje? Máte to ale zapotřebí? Ano. Vy potřebujete zázemí, jistotu, to tady v tom člověku nikdy mít nebudete. Mm-hmm. Je to tak? Tak asi, jako vravíte, ano. Vy máte daleko větší šanci na jinou budoucnost. Protože tady, pokud se odprostíte od toho všeho, pokud se odprostíte, tak tady máte hodně velkou šanci, a je to příští rok. Ano. Když s tím nejmí budete počítat, tak tady máte ohromně velkou šanci. Vy se ano. Nefixujte na člověka, který je obsazený. Je ženatý, nikdy se nerozvede, má rád hlavně sám sebe a užívá si života. A vy čekáte, kdy má čas. Je to tak? Ano. No, tak to máte holčičko navíc, jo? Ano. Ano? Ano. Tak, no, ptejte se dál. A sluníčky by mi co odkázali? Tak je zavoláme, co? Ta sluníčka se zlobí, ta říká, proč, jakoby, jak to vůbec můžete dopustit se nechat takhle využívat. Ta se moc zlobí, ta sluníčka, jo? Ano. Druhá sudička mi tady vysvětluje, že máte nárok na čistý nový život. A třetí sudička, tak až se hodně zamilujete, až se tady z toho smetí dostanete, tak mi zavolejte, jo? Podíváme se na vašeho novýho milýho, který ano. Vás bude mít opravdu rád a bude si vás co? Vážit, jo? Ano, ano. Ano? Takže všechno máte před sebou. Ano, takže mám šancu, jakože mať takého priateľa, takého úprimného. No jasně. Tady na to se vykašlete, je to ženatý, obsazený, ještě vám to lže. Takže máte, jděte svojí cestou a hlavně budete šťastná. Tuhle to byl život k ničemu. Ano? Dobře, děkujem pekně. Tak jo, tak hodně štěstí. Uh-huh. Opatrujte děkujem. Se. Děkujem. Tak, opatrujte se. No a máme tady DVDčko Pomáhejte s námi. Ano, natočili ho Maxíci, je to úžasná báječná kapela, která natočila báječné sedečko s takovými veselými polodětskými texty a hlavně ten výtěžek z toho jde na malé nemocné děti.
Takže pořád tam výzva, pomáhejte s námi. Ano, je to pod záštitou Šťastná hvězda, jsou to malé nemocné děti, takže kdo si koupíte toto báječné CDčko, který opravdu fakt je hezký, tak pomůžete malým nemocným dětem. Takže ano, můžete si ho objednat jak na info@tvregina.cz, tak i v Olšinách 36, Praha 10, kam si můžete zaběhnout. A vy, co už jste si objednávali CDčka, bylo tam trošku zmatek v obchodním oddělení, bylo tam trošku nedorozumění, na všechny se dostane. Teďko to přebrala absolutně zase jiná pracovnice, dává to do pořádku, takže teď už to pojede samo. Objednávejte, dočkáte se. Tím se i trošku omlouvám. Tak dobrý večer, kdo pak se k nám dovolal? Jste ve studiu? Dobrý večer, prosím vás, šlo by anonymně? Není problém. Dejte se. Já bych se chtěla zeptat na mé zdraví, hlavně mě bolí koleno a kyčel. Mhm. Koleno a kyčel, takže Dušinko, na dálku s tím nic neuděláme, každopádně to chce odborné vyšetření, ano? No, to už jsem měla, to jsem byla všude v lázních, infuze mě dávali. Tak. A bude to ještě chvilku trvat, to nebude do zítra spravený, bude to ještě chvilku trvat, ano? Vy trošku teďko pozor, tu pohybovku nepřetěžujte, protože já tady o vás tu, že v tom životě jste se po mně dost nadřela. Já jsem vás teďka neslyšela. Teďko trošku to tělíčko šetřte, protože tady o vás čtu, že v minulosti jste se poměrně dost nadřela, že jo? No, to jo. Takže teďko trošku se hýčkat. Tady to bude ještě chvíli trvat, to znamená poslechněte lékaře, to, co vám aplikujou, jak rozhodnou, tak chvilku to bude ještě trvat, ano? Ano. Jo? A prosím vás, ještě bych se chtěla zeptat, jo, na syna, 58 roku rozvedený, jestli bude mít nějakou přítelkyni. Tak, klukovi je 58, tak se podíváme. Ale tady už někdo se, maminko, pohybuje. No, jenže oni se, myslím, rozešli už. No, ono to není tak úplně jistý. Vy to vlastně tolik nevíte, Dušinko. No, nechte se překvapit, sám nezůstane, jo? Jo, a prosím vás ještě, na vnuka 34 roku je svobodný a jestli se ožení někdy. Jo, už bys to viděla ráda ženatý, jo. No ne, to ne, ale prostě ani známost, nic, rozumíte. No tak, je... tady něco bylo, co měl zklamání za sebou, co tady čtu, podíváme se dál, v 35 tady, ježiš, ten se vám zamiluje, ale bude to až příští rok. A tady máte svatbu, tady máte kolíbat, budete prababičkou. No, takže všeho se dočkáte a to je velmi důležitá funkce. Ano, to tu máte, takže vydržte, jo? Jo. Já to řeknu ještě jinak. Nenajde si on jí, ale ona jeho. Ona ho uloví, jo? Tak. No, to bude muset, protože on je takový nesmělej. No, ona si ho uloví sama, jo? Takhle bych to řekla. A jo? Ano? Ano. Tak, děkuji vám. Je to tak. Tak se opatrujte. Hezký děkuji večer vám všem. Děkuji za zavolání. A my jedeme dál. 906 70 77 77. Ano, to je telefonní číslo pro české diváky, pro slovenské diváky 0900 699 174. Zopakuju telefonní číslo pro konzultace pro pana Jana Sabedru a moje semináře 732 120 756. Dobrý večer, kdo pak se k nám dovolal? A vypadlo to. Takže opakuju telefonní číslo pro na konzultace 732 120 756. Dobrý večer, Ivana Regina. Dobrý den, já bych se chtěl zeptat na své rodiče. Ano. Mám 48, tátovi 47. Ano. A oni nejsou na tom finančně moc dobře. A já bych se chtěl zeptat, jestli se to třeba brzo zlepší. Vám je kolik let? 18. No, tak já si myslím, že v 18 těžko zasáhnete.
Tu situaci, kterou tady je vám je teprve 18 a ta situace, která tady je, těžko do toho ještě i vidíte. To znamená, že tady trošku tady byla i chyba. Nevím, vy kolik toho víte, vašeho věku asi moc ne, takže zatím, abych řekla hurá, tak to tu nevidím, ano? Dobře, dobře. Jo. Dobře, tak jo. To bude asi všechno. Děkuju. Bohužel. Tak jo. Ale zase je milé, že se takhle o rodiče staráte. Jasně, jasně. A chci se vás ještě teda ještě zeptat. No. Já jsem měl trošku víc stavů, ve kterých jsem se zklamal. Samozřejmě jsem mladý ještě. No, tak ale je vám 18, vy máte mít každý tren jinou holku, to je jasný. Je to jedna, kterou bych to myslel hodně vážně, že jo, ale chci zeptat, jestli to s ní vypadá, že s ní by to mohlo být o něčem jiném. Slovíčku, nikam nespěchejte. Mm-hmm. Nikam nespěchejte, já vám něco tady prozradím, jo. Mm-hmm. Je vám 18, vám to perfektně pálí. Mm-hmm. Ale jste blbě hodnej. Jasně, jasně. Takže byste tak koukal, jo? Takže tohle to není správná adresa, jo? Dobře, dobře. Ano? Tak díky. Tak jo, hodně štěstí. Tak a teď to do vás koukáme dvě. Ano, seminář, takže kdo má zájem o můj seminář, ano, protože příští týden už mám druháky, takže můžete se přihlásit na telefonní čísle 732 120 756 anebo napsat mail na naší adresu. Dobrý večer, kdo pak se k nám dovolal? Dobrý večer, paní Reginko. Dobrý večer. Nebo paní Ivanko. Jak chcete. Jak vám vždycky doma říkají nejhezčí? No, tak jak mi říkají doma, no. Tak já žiju sama, já nevím, no, tak jak mi říkají. Jo, kšírka štěká, kocur mňouká, jinak nevím, no. Jo, tak já bych se chtěla zeptat na vnučku. Je jí 30 roku a ona hledá novou práci. Má sice práci, ale hledá novou. Chtěla jsem se zeptat, jestli jí to vyjde. Hledá novou práci. Pozor na zbrklost, ať nikam nespěchá. Tady přijde nabídka a mně se to dvakrát nezdá, takže tady pozor, ať nepřebere. Je tady něco lákavého a mně se to moc nezdá, jo? Takže tady hodně prověřovat, jo? Ne být důvěřivá, ale prověřovat, jo? Prověřit hodně, jo? Tady, kde je, tak má jistotu. Tady vidím trošku nejistotu, takže ať nikam nespěchá, jo? Dobrý, ano? Dobrý. Teď jsem se chtěla zeptat. Poznala nějakého hocha a jmenuje se Henrik. A jestli z toho bude nějaká vážná známost, nebo je to jenom taková přechodná známost? Já vám něco řeknu, ten kluk vůbec není špatný. Není špatný, jo? Ten kluk není špatný. Teď už záleží na princezně, ale ten chlapec je čestný. A jak si ho získat? Jo, návod k použití. No, to je člověk, který dokáže zajistit budoucnost, jakoby je opora, je zodpovědný. No, jak si ho získal? Takovým tím šarmem, trošku noblesou, strategií, čímkoliv, no. Ale to by byla dobrá partie. No, protože jí se moc líbí, ona se mu snad taky líbí, ale já nevím, ona má taky dojem, jestli nemá nějaký neskončený dlouholetý vztah. Není obsazený, takhle to řeknu. Může tady být obtěžován ještě bývalou známostí, jo, ale nemá závazky, nic takového tady nevidím, jo? Tak to by bylo dobrý. To by bylo terno, tuhle ten člověk, to by bylo terno do rodiny. Jo? To zní hezky. Takže udělejte válečnou poradu ženským. Ano. Ono vám totiž nic jiného nezbývá. Jak na ano. To, jo? Ano, ano.
Dobře, tak a teď jsem se chtěla zeptat na vnuka, ten má 28 let, ano. A poznal nějakou partnerku, což se nám taky jako nelíbí, protože ona ho nutí, aby se do konce roku rozhodl, jestli se ožení, anebo že ukončí vztah. No, tak to, takže to je... otevřela bych dveře, slečnu bych nasměrovala směrem k východu, rozběhla bych se a pak bych zabouchla. Tuhle tu nánu dostat do rodiny, tak se z toho zblázníte. Neurvaná po majetku půjde, diktátor je to, citově vydírá a vy žijete v domě, to je rodinný dům? Ano. Tak ten, tam by se jí líbilo. Jo. Tady po majetku, ta nemá ráda jeho, ta chce majetek. Jestli tady ten kluk odkejve, tak je to cesta do pekla. Jestli ho k tomu donutí. Tady jsou tak blbý karty, jestli se jí to povede, tak je to cesta do pekla. Tak tež. To je sobecká káča. Tak tady třikrát běda. Tak pozor na takovej to. Hodnej chlapec. To by no, teda byl průšvih. No, a blbej, jo, hodný až blbej, jo? Až blbej, a jak se jí bojí, tak ustupuje, ale tohle to přijde teror do rodiny. Teďka otevří to dveře a vyhodit to, hned zavčasu. Děkuji strašně pěkně a na Matildu, to je vlastně 20 leta další vnučka, která teďka začala studium, jestli se jí podaří to studium dokončit. Tak se podíváme. Takže začala, což je dobře, výborně, výborně děvče. Tak a tady běží dál. Ofatné, dodělá no, to, je. Dodělá to. Dodělá to, jo? Jo. Dobrý. A teďka na dceru Šárku, ta má 55 roku, na její zdraví. Tak a teď se podíváme na vaši holčinu. No. Tak ta je tady je trošku vyšťavená, ta je unavená. Ta potřebuje pomoc, takže stopový prvky, lymfatický systém, je taková, ona je velmi zodpovědná, jo? Ano. Všechno, aby bylo akorát, jo? Ta to má všechno ano. Pintlich, no ta dostat tu mladou, tak se zblázní. Ta by tu mladou, no, to by byl její konec, to vůbec, vyštípat tuhle tu zmiji, pič. Není tady žádný vážný ohrožení, akorát trošku v té panevní části tam ženský orgány, tam je něco a vidím bílý pláště, takže tam něco. Jo. Ženské orgány? Ženské orgány. Jo, vidím to zřetelně. Jo. Nějaký taky nádor nebo něco tam? Ne, je tam zvýšená cytologie a je tam, tam se můžou brát časem do 2 let nějaký léky. Jo, vidím to zřetelně, jo. Dobře, a v zaměstnání, jak to má? A jak se mám zeptat? To znamená, jestli vydrží v tom zaměstnání, když ji tak unavuje, nebo ano, změní ano. Zaměstnání. Nevidím změnu a běží dál, jo? Jede dál. Jede dál, jedeme dál, výborně. Tak, jo? A teďka na poslední věc, moje přítelkyně má syna Martina. Ten se rozešel, je to asi 3 roky, s partnerkou, s kterou žil 10 let. A teďka, jestli najde jinou, nějakou stálou, vážnou partnerku, protože nějak sedí doma a moc nechodí ani ven, nebo... No tak on si hlavně dopisuje, víte? To jsou ty virtuální známosti, jo? No. Takže... je šance, že najde... Ale je, ale tady jako omylem vyleze a bude polapen, takhle to řeknu, jo? No. Že on bude polapen. Ano, omylem vyleze a bude chycen, jo? A docela se tuto slečna i povede, jo? A povede se to a je to za jak dlouho, tak? No, může to být z kraje příštího roku, dřív to nebude. Příští rok. A v zaměstnání, jak se mu bude dařit? Chvilinku. Tady můžou být nějaký starosti. Starosti. Tady je nějaká starost, takže tady je nějaký problém.
problém na cestě, takže ať je velmi opatrný, je to nějaká starost. On jede na Svetríkov v podstatě. Tak to je ono, takže ať je velmi opatrný, může to být kontrola, cokoliv, něco takového, jo? Kontrola, něco takového tam může být, jo? Ať si všechno dá, všechny dokumentace, papíry, všechno, ať má v pořádku, jo? Do pořádku. Ať si to dá do pořádku, jo? Ano. Jo, dobře. Tady je jakoby něco nečekaného, nebo tak bych to řekla, jo? Ať si to dá všechno do pořádku, jo? Všechny přijímáky, dodáky, všechno no, prostě. No, jemu teďka zemřel tatínek, který všechno zajišťoval a on musí to všechno přebírat. Tak to je ono, takže to je to, co se musí dát do pořádku, protože tady vidím tady úřední jakoby něco, takže to je ono, jo? Ano? Dobře, dobře. Díky hrozně moc pěkně, mějte se hezky a taky. Rada vás sleduji. Tak jo, tak děkuju. No, nashledanou. Tak jo, opatrujte se. Tak a my jedeme dál. 906 70 77 77, ano, to je telefonní číslo pro české diváky. Pro slovenské diváky 0900 699 174. Takže volejte, ptejte se absolutně na cokoliv a u mě můžete i anonymně. Dobrý večer, kdo pak se k nám dovolal? Dobrý večer, paní Ivano. Já bych se vás na něco chtěla zeptat. Je mě 53 let. Ano. A mám přítele, nebo možná jsem měla 51 let. A chtěla bych se vás zeptat, je to pár dnů, jestli je to definitivní rozchod, nebo za mě ještě vyhledá, jestli se mi ozve. Jak jste spolu dlouho byli? Známe se spoustu let a teď jsme spolu byli poslední rok. Takový složitý rok. Děvče zlatý, já budu k vám velmi otevřená, když dovolíte. To přece nemůže být váš partner, to máte navíc. Partner ne, přijít, no. To přece je o ničem, tohleto. To nemá budoucnost, to nemá pokračování, to nemá nic. Jo, a ještě... Nervy, stres a co ještě? Co vám to ještě přineslo? No, ještě jsem se chtěla zeptat, jestli to, co mi o sobě řekl, jestli je to pravda. Nerozumím? Jestli to, co mi o sobě řekl mi o sobě takové věci, které mě naprosto šokovaly, jestli je to pravda. Aha. Aha. Tak, moment. No, já bych asi byla v šoku taky, já vám to řeknu takhle. Uh-huh. Jděte od toho pryč. No, jistě, už jsem se rozhodla. Já vám to řeknu ještě jinak. O psychické poruše víte? No, to ne. Aha. Já vám to řeknu ještě jednou, jděte od toho pryč. Jo? A cítil ten člověk ke mně něco vůbec? No, takový, víte, vy jste moc poctivá rušička, on to bral trošku jinak. No. Dobře, bude mě ještě někdy vyhledávat, nebo ne? Modlíme se, aby to tak nebylo. Pro vás každý svoje sledání bude šíp. A nejlépe, když už se neuvidíte nikdy. Já to vím, ale ozve se mě ještě někdy, nebo vyhledá mě v budoucnu? Nemůžu to vyloučit, ale mě tady ta sudička se zjevila a varuje mě, jo? Takhle to řeknu. Uh-huh. Jo? Uh-huh. Uh-huh. Dobře, děkuji. Ještě se vás zeptám na svoje zdraví. Mám za sebou těžký rok a jestli to zvládnu. Uh-huh. Máte za sebou těžký rok, ale máte tady vzkaz, princezna. Z nejhoršího jste venku. Sláva. Vlastně. Takže žádná další nějaká léčba těžká mě už nečeká. Jenom máte to za sebou. Vyhrál jste. Mám to za sebou. Uh-huh. Uh-huh. Jo? Uh-huh. A kdy začnu znovu pracovat? No tak zatím nikam nespěchejte, děvče. Uh-huh. Ještě se namakáte dost. Do práce půjdete, takže žádný na gauči z okna, ale zatím si dejte ještě voraz, jo? Uh-huh. Ano? A ještě se vás zeptám, jestli tam mám novýho muže. To je výborný nápad, co? Tak to jo, no. To už je jiná nota. Tak tady máte
společnost. Vy zřejmě, vaše profese je, vy pracujete s lidmi, že jo? To je vaše zaměstnání. Ano. A při vašem zaměstnání pracujete s lidmi a máte šanci tady jako potkat někoho, komu padnete do oka. Vy jste velmi pohledná dáma. A tady máte seznámení a přeskočí jiskra. A můžu se vás zeptat, kdy to asi bude? Telefonní číslo, adresu nemám, že bychom mu zavolali, že bychom to uspíšili. Až půjdete do práce, tak to půjde celkem rychle. Ano? Aha, jo? Dobře. Takže teď se z toho jenom prostě vyklubejte, dejte se dokupy, přestaňte se nervovat. Tuhleto, co tady bylo, takhle zahodíme, jo, to bude rychlejší. Aha. Za to vám tuhleto ta osoba nestojí, to máte teda fakt navíc, jo? Ano? Dobře. Jo? Tak jo. Děkuji vám moc, mějte se pěkně. Já vám přeju hodně síly a vyhrála jste, gratuluju. Děkuji vám moc. Těším. Tak jo. Máte všechno před sebou. Lásku a dlouhý život. Hodně štěstí. A my jedeme dál. 906 70 77 77. Ano, to je telefonní číslo pro české diváky. Pro slovenské diváky 0900 699 174. Dobrý večer. Kdo pak se k nám dovolal? Maja. Prosím. Haló, paní ano? Reginko. Ano, ano, dobrý večer. Ivana dobrý Regina. Večer. Tu je Maria. Ano, Maria. Mám paní Reginko vám ohľadom svojej dcery. Marie, máš 31 rokov. Áno. A viete čo, postupila rumbálnu punkciu a čo vy vidíte v jej mozgu, lebo má lézie, nespočetné množstvo lézie tam našli. A jej robili rumbálnu punkciu, po ktorej sa jej stav ešte zhoršil. A hlavne má problém taký, že má také jak celkové v celom tele vibrácie, kolísanie a silné zavráty. Nedokáže sa tak pomaly ani udržať na nohoch. Kolik je holce let? 41. Jak se má mámo zeptat? Jak? Že či ten stav sa jej zlepší, alebo moment. Či sa nájde dáčo. Rozumím, Reginko. Rozumím. Čo vy vidíte tam v tom mozgu? Tak, alebo? Lumbálka se musela udělat, ano? Ano. Protože tady odebrání vlastně toho míšního moku bylo strašně důležitý. Z toho se potom dělá rozbor, ano? Ano, ano. To znamená, že tady jsou tady nezhoubné jakoby novotvary. Mm-hmm. Nezhoubné. Mm-hmm. Zřejmě teda by se používal možná gamanůž, laser. Něco jakoby k odstranění, jo? Já nejsem doktor, bože chrání, jako jo, já tady nemůžu vás oslňovat něčím. Ale teďko se schází konzilium a řeší vlastně situaci tady tý mladý holčiny, jo? Ano, ano. Tak, my se podíváme, jo, podle mě to je gaman, už tam byl nějaký zákrok, jo, myslím si, že se mi to ukazuje dobře v těch vizích. Jo, vidím to zřetelně, ano. Se dostane z toho, paní. Moment, nehoňte mě jako čerta, matko, vydržte. Ať to řeknu přesně. Ano. Tak. A tady má strašně vysoký aspekty, tím doktorům věřte, ty doktoři dělají maximum. Je ve velmi dobrých rukách, jo, opravdu hluboký hlavy sklon před lékaři, který mají péči, a tady má vítězství, jo? Ano, ano. Ano. Že se to polepší, paní. Tak, Reginko. Tak, ale všechno, co řeknou lékaři, prostě berte tak, že dělají maximum, je to mladá holka, jo? Ano, ano. Ano? Ještě, paní Reginko, ona má problémy aj s střevami. Samozřejmě, že to, ten cévní systém je utáhaný, ano. Či nemá nějaký skrytý zápal v těle, bo to. Já tam nevidím, jakoby zvýšený CRP tam nevidím. Ne. Dobře, paní. Jako zánět, takhle to řeknu, jo? Ano. A ještě víte, čo zajtra máme jít na sociálnu pozisťovňu a viete, v takom stave, že sa, no, bojí sa, že či to zvládne tú cestu. Nie je to ďaleko, to je 25 kilometrov. Moment, a pročítahnete ešte na sociální pojišťovnu? Tak ona musí ísť na posudkovú komisiu. Bože, to je binec. Moment, jo? A co sa tam, ako... Viete, ona je invalidná. To je mi jasný, s tým počítam, ale ako tak, no...
Tak už po té rumbální punkci jsme mali jít, ale paní doktorka nám to... No to je logický, no tak se tam přijete představit a se pěte zpátky, co tam asi, co vám tam tak můžu vymýšlet. Teď to je snad jasný, ale, jo? Tak či zvládne tu cestu. Ale zvládne i princeznička, zvládne, hej, jo? Zvládne, hej. A ještě paní Reginko, ona či bude chodit, se bojí, že či neostane ochrnuta na... Moment, bude to hodinářská práce, mamčo. Zase vidím velký dům, vidím hodně bílých plášťů, brují jako... hodinářská práce, jo, bude to pozvolna pomalu, ale tady nesmíte myšlenkou slevit, prosím, jo? Ano, je mi rozumět? Hej, že nemáme se opuštět, že bude to dobré, hej, paní Reginko? Tak, to... musíte, prosím, jo? Ano. No, tak. To by bylo tak všetko. Velmi pěkně děkujeme. Se mě to úplně to rozčílo, že se musíte jít, holka je v takovýhle stavu, že se musíte jít představit tam někam na tohlec tu posudkovou komisi, to by mě čert sebral teda. No, co dodat? No, dobré. Přeju vám hodně síly a pro Boha svatýho moc vás prosím, nic nevzdávejte, ano? Ano. Jo? Ano, dobré. Přeju vám hodně síly. Ano. Dobrou noc. Opatrujte se. Tak a my jdeme dál. A já tady, on tu není vidět, ten andělíček, ale dneska jsem tu měla klientku. Já vám ho všem ukážu. Je to překrásný andělíček, který mi tu nechala dneska odpoledne klientka. Slíbila si mi, že půjde na kamery, takže je tady se mnou. A pak pojede do Plzně, až půjdu domů. Tak, dobrý večer. Kdo pak se k nám dovolal? Dobrý večer. Tady je Zdeňka. Dobrý večer, Zdeni. Já bych se chtěla paní Reginu, prosím, zeptat na svýho syna. Jmenuje se Miroslav. No. A chtěla bych se zeptat, jako co bude stres. On má problém stresy. Jak to s ním bude? Kolik je klukovi? 30. Co, jak to bude v práci dál, jo? No, nebo jestli odejde, nebo co bude. Tohle to je k ničemu. Já vám řeknu adresu, kde je, ale každopádně to je k ničemu. Tady vám radost neudělám teďko. Hlejte se, ať se tam udrží zuby, nechty, každý týden dobrý. Já to řeknu jako tak, jak to tady vidím, jo? Každý týden dobrý, jo? Který kdy dělá, jo? Tak to řeknu, ano? No, a ještě bych se chtěla zeptat, prosím vás, na dceru. Tady, ale tady potom je změna, jo? Tak a co holčinka? Dcera je rozvedená, má dvě děti. Chtěla bych se zeptat, jestli bude mít vlastní bydlení a partnera. Kolik je holce let? 36. Ježíš, ona s tím ještě není vyrovnaná. Ta je bolavá. Ta tady ještě, ta z toho není ještě venku. Teďko, když začne, bude jakoby srovnávat, je tam touha i obava, ano, ona teďko není úplně rozhodnutá. Láska jí čeká, o to nic, příští rok se budeme bavit jinak, ale teďko, ať jakoby spíš jako pomoct jí, ať se dostane s holkama ven do společnosti, je potřeba se trochu odreagovat, ano, nezůstane sama, ale teďko, ať si tu dušičku zahojí, jo? Dobře, jo, není z toho ještě úplně venku, jo? Teď, kdyby se vážně zamilovala a vázala se, nebylo by to dobře, ať chvilinku vypne a maminko pomoct jí teďko, ať se dostane s kámoškama na kafe, někam ať vypadne na chvilku, nebo ať se někam jde zatancovat, cokoliv, jo? A bude muset bydlení svoji vlastní střechu nad hlavou. Tak, nerozumím vám, omlouvám se ještě jednou. Jestli bude mít vlastní bydlení, protože bydlí v pronajatým bytě. V tom pronájmu zatím ji vidím dál, zatím ano. Zatím ji vidím v pronajatém bytě, ano. Vlastní bydlení do roka nevidím, potom už by se to mohlo povést a teď mi dobře poslouchejte a je to s novým partnerem, ano? Ano, děkuji. Takže ona potom bude mít zázemí, ona bude mít kompletní rodinu a bude mít vlastní domov. Je mi rozumět? Ano, děkuju. A mohla bych se ještě zeptat na sebe, na své zdraví. To víte, jenom, že jo. Tak je 60 let. Kolik? 60. No tak vy snad vydržíte úplně všechno. Takže vy jste holka dlouhověká, tady trošinku si hlídat dýchací orgány, lymfatický systém,
zinek, selen, hořčík doplnit. Vy občas máte jako mi mravenčení v rukách? Mnoho. Ruce a nohy. Ano. Takže dělá to pohybový aparát a doplnit zinek, selen. Ano? Ano. Je mi rozumět? Ano, můžete se na sudičky. Nerozumím? Na sudičky. Sudičky, ty vám zavolám, když si o ně řeknete, tak jo. Tak, chvilinku, zavoláme sudičky. A hodně bumbat, jo, trochu pitný režim. Ano. První sudička nám říká, že vaše holčinka není ještě z toho úplně venku, takže teďko opravdu nikam nespěchat a vy maminko jenom pomozte, ať se dostane občas jakoby ven, jo? Druhá sudička nám říká, víte, vy jste velice citlivá a jakoby v sobě hodně dusíte věci. Vy v sobě hodně dusíte, že jo? Ano. Ta sudička nám říká, ventiluj, musí to ven, jo? Ano? Ano. Takže tady přišla sama bohyně a ta vzkazuje, že vlastně jak vaše dcera, tak i vlastně ta rodina je pod ochranou, jo? Jo, dobře, děkuju. Takže je to pod ochranou, díky Bohu za to, jo? Ano? Jo, děkuju, dobrou noc. Tak jo, tak se opatrujte. No a koukáme tu na vás dvě, ano, takže seminář, ano, takže je velký zájem o moje semináře, což mě velmi těší, takže můžete se přihlásit na telefonní čísle 732 120 756. Dobrý večer, kdo pak se k nám dovolal? Haló? Ano, jste ve studiu, dobrý večer. Dobrý večer, to je paní Ivanka. Ano. Paní Ivanka, já by som chcela anonymně. Není problém. No, paní Ivanka, viete čo, ja mám taký problém. Ja by som chcela, keby ste sa na mňa podívala. Mne sa zdá, ako keby mi niečo bralo energiu. Vodne aj v noci. Mhm. A neviem, čo mám s tým robiť. Už som sa pokúšala o všeličo, ale viete čo, vôbec zatiaľ sa nič. A o co sa se pokúšala? Prosím? A ako jakýho pokusy už sa skúšala? No viete, čo už som aj bola u takého pána, tak ale zatiaľ sa mi to stále deje. Potom som sa pokúšala spojiť do Prahy, ale všetko sme si dohodli, len potom nakoniec ten pán sa neozval. No a teraz... Prosím vás pekne, a to ako vy sa spojíte s nejakýma pánama a ty vám co, ako? Ty vám mají jako co udělat, aby ta energie neodcházela? Nič mi jako nespravil. A co vám slíbili? Ještě se zeptám jinak. Já, že čo mi slúbili, to viete čo, len že, jako by som to povedala, oni to lieči, len hovoria, tak to viete, že jako cez náboženstvo, že to mi pomôže, ale ja si myslím, že to mi vôbec jako nepomôže, že to je niečo horšie, hadám. Aha. Nemôžem vám to povedať, viete, že čo to, nechcem to do telefónu hovoriť. No, tak teď už je mi to jasný. No, nejak ináč, kebyže sa s vami s telefónom spojím, to by som vám mohla porozprávať. No. Nechcem teraz. Takto. Takže. No a ja som si myslela, že vás poprosím, že či náhodou by ste mi nejako poradila, alebo či by ste... A ja už viem, o co jde. No. Tak. Viete čo, oni mi aj, ešte vás preruším, oni mi aj povedali, že to si, ako ja namýšľam, že to není. Ale ja viem, Takhle, přes televizní obrazovku, no. Toho moc nezvládnu. Ano. No. Takže, vy jste odkud? Já jsem chcela, paní Ivanka, že či byste mi aj vy mohla nějako pomoct. No zkusím to, ale přes televizní obrazovku to nemůžu. No vím, a že jako bychom... To trvá tak 4-5 hodin, jo, to je docela hoňka, než to odkotuju všechno, takže aha. Musíte mě nějak najít. A co byste mi poradila, co mám urobiť? No, to vám říkat do telefonu, do televize nebudu. Až mě najdete, tak vám všechno řeknu, protože to, co potom já mažu, tak trvá tak 4-5 hodin, jo? Ano, paní Ivanka, a mám vám zavolat na nějaké číslo? Když ho najdete, tak ano. Ano, alebo vaše asistentke. Nechám to na vás. Dobré. A tam můžem volat barskedy? I to nechám na vás. Dobré.
Viete čo, ja som sa chcela aj opýtať, či vôbec sa z toho niekedy dostane. No, samozrejme, že máte šanci. Dobre, pani Ivanka, viete čo, a ešte by som vás chcela poprosiť, aspoň tie sudičky, keby ste mi... Tak jo, také zavoláme. Je taká dobrá. Tak zavoláme sudičky. Dobre. První přišla bohyně, takže tam už potom se domluvíme. To je ochrana, jo? Ano. O svých problémech nikde už nemluvte, prosím. Nie, ani nehovorím. Nesmíte, jo? Ano. A třetí sudička, ta nám říká, ona jako říká, jako... Jakoby sklidní se, nic se nestane, tak to řeknu. Aha. Jo? Dobré. A to ostatní potom uděláme, jo? Ano, ano. Dobré, paní Ivanka. Děkujem velmi pěkně. Tak jo. A dobrou noc. Brzo se uslyšíme. Tak dobrou jo. Noc. A my jdeme dál. 906 70 77 77. Ano, to je telefonní číslo pro české diváky. Pro slovenské diváky 0900 699 174. Takže volejte, ptejte se absolutně na cokoliv. Dobrý večer. Kdo pak se k nám dovolal? Dobrý večer, to Zuzana. Ano, Zuzko, dobrý večer. 63 rokov. Kolik? 63. 63, tak na co se podíváme, princezno? Chcela bych se zpýtat na zdravě. Mm-hmm. Stále mám také jako kdybyž něco s sievami, alebo také něco večně mi tak jako, že začnu trpnout ruky, alebo aj nohy ma velmi bolí, hlavně keď si láhnem na noc. Je včátku zlatý, hlavně to dělá páteř. Uh-huh. Ono mi tak jako keby pracuje. No, ale takže musíte najít fyzioterapeuta a ortopedii, jo? Uh-huh. Ano? Ano. Jo, tady to je, to chce to opravdu odborníky, jo, žádný to, musí to být lékaři, ano? Ano. Jo? Ano, prostě musí někdy, jakože v chrbtě to je. Tak ano, tam je něco skříplýho, tam to tlačí na nervy, jo, takže tady to se musí dát do pořádku, jo? Aha, dobré. A máte tu velkou šanci se z toho dostat, takhle to řeknu, ano? Když se jako tak to dám vyšetřit. Ano, správně. Mhm. Dobré. Jo? A chcela by som sa ešte spýtať na dceru, tá má 31 rokov, Renata. Áno. Že či bude mať takého životného partnera nejakého? Vaše dcera, teďko, co, když sa podívam do jej minulosti, měla smůlu, nedařilo se jí. No. To, co tady prožila, to, co poznala, to, co prožila, jí trošku poznamenalo. Není z toho úplně venku, teďko váha, soudí, posuzuje, rozbíhá se až tak příští rok v březnu, tam potom má nové začátky. Do života jí vstoupí člověk, který může být tak o 2-3 roky starší, vlastně ten bude oporou rodiny, jako budete mít fajn děťáka a ještě bude chovat, bude ještě kolíbat jedno děťátko. Ano. Ano. Čiže na budoucí rok? Ano. No fajn. A v robote no, má prácu a že či sa jej teda ešte, že či tam ostane, že či sa jej tam bude dariť. Zatím ať nikam nespěchá, pak se po ní muž postará, protože muž bude finančně dobře zajištěn, takže teď kot nikam nespěchá, pak stejně bude, jak říkáte, sobáš na Slovensku, že jo? Ano. A bude kolíbka, jo, bude tábetko, tak. Jo? Ale ona je ináč v tomto, v Londýně. No to přece nevadí, že on je, ne? To je snad úplně no, jedno. No, ona je tam už 9, no aj viac. Babetko může 11. mít jak na Slovensku, tak v Londýně, ne? Děti se rodí všude. Ano, no. Ano, že asi teda tam, kde je, tam. Ano, tuto, ano, je. ano, mhm. Ja? Dobré. Mhm. No, ještě můžem se spýtat na manželové zdravě. Tak, kolik on je pánovi let? 3. Teda, pardon, 4 už. Teraz kolik je manželovi? 64. Větší ohrožení tady nevidím, i když trošku si lídá krevní oběh. Tady trošku ten tlak nám lítá. Tady ta hypertenze, nemůžu ji vyloučit. Já vidím to zřetelně. Mm-hmm. A trošku ať si hlídá.
dýchací orgány. No, no. Ano, vidím to zřetelně. Tady vlastně on jako dítě zřejmě trpěl na průdušky. Pak se to sklidnilo, ale tam je trošku, je to tam unavený. Já vidím to zřetelně hlavně u té levé strany, ano. Tak, teď se podíváme dál. Co by mal robit? Cože? Že čo by asi tak mal najviac robit? No tak vycházky, nějaké... odpočívat, no a taky nějakou bylinku. Podíváme se dál, močový cesty trošku, tady ta starší vrata, tady už jeden nález byl. Tady byl nějaký zánik, něco takového tam bylo. Mm-hmm. Mohlo mu být nějakých 42, 40 mu mohlo být, když měl problémy. Ne, no to je možné. A, to on jako... väčšie s tými prieduškami má taký problém. On aj keď čokoľvek dostane, skončí to na prieduškách. Tak to je ono, tak vidíte, jak ty karty jsou přesný. Mm. A tady, jinak tady již nic vážného není, dlouhý věk je tady, jo? Mm-hmm, super. Ano? A viete, čo by som sa ešte chcela spýtať? My teraz ideme na takú akože väčšiu dovolenku no. do Japonska. To je dobře. 27. teraz septembra. No. A že teda, že či nám to dobre dopadne. Kdy odlétáte? 27. 27. septembra. Jasně. Tady vidím cestu, vidím tady radost. Co vám brání? Přišla bohyně a chrání vás. No tak leďte. No, super. Lebo keď člověk je taky chorlavý, trochu raz z toho bolí, raz to, takže aby jsme to nějak prežili. Zvládnete to, až to se vrátíte, tak mi zavolejte, že tam bylo fajn, jo? Dobre. Ano? Tak ďakujem pekne a ještě vás poprosím tie sudičky. Tak bohyně už přišla, no, nevím, jestli já, mám... Já, tak toto značí, aha, dobré. Bohyně přišla, no. Já už nesmím, oni už se zlobí, jasný. Jo? Dobré, tak děkuji vám velmi pěkně. Tak jo, takže přeju vám krásný bilet, příjemný, báječný pobyt a až se vrátíte, tak mi zavolejte. Hm? Hodně štěstí, opatrujte se. A my jedeme dál. 906 70 77 77, ano, to je telefonní číslo pro české diváky. Pro slovenské diváky 0900 699 174. Dobrý večer, kdo pak se k nám dovolal? Dobrý večer, paní Regino. Já jsem se chtěla zeptat, jestli se teda můžu anonymně. Není problém pro mě. Na moje manželství a na práci. Mhm. Na vaše manželství. Co chcete vědět o vašem manželství, kromě toho, že tady nevidím žádnou slávu? No, právě. To, jako je, to není manželství, tohle toto je o ničem. To už je další dobu. No, to je další dobu, ano, správně, princezno. Tak co s tím, co je jako co? Jak to mám říct? Jestli máte zůstat? No. No, vy hlavně nemáte kam jít, když vypadnete. Ano. Vy nemáte kam jít, tak už byste byla pryč. Ano. Takže, buďte holka šikulka. Všechno, co můžete, malinko dávejte stranou, aby protistrana netušila, jo? Ano. Připravujte se na odchod. Trošku, abyste se zajistila, protože protistrana je velmi lakomá a má rád sám sebe. Ano. A až trošinku budete si jistá v reflexích, tak potom teda se rozhodněte. Když teďko to uděláte, tak uděláte ohromnou chybu. Jo? Ano, je mi rozumět? Je ano, a ještě chci zeptat, jestli je nějaká šance na zlepšení mé finanční situace. Tu šanci tady opravdu máte. Na práce. Jo? Tu šanci tady máte, ano? Ale je to příští rok, jo? Teďko, ke konci roku, příští rok, teďko to tu nevidím, jo? Ano. Máte. Ano? Děkuju. A nashledanou. Tak, přeju hodně síly. Žít se musí a ne trápit, žít. Hodně síly. A my jedeme dál. 906 70 77 77, ano, to je telefonní číslo pro české diváky. Pro slovenské diváky 0900 699 174. Dobrý večer, kdo pak se k nám dovolal? Dobrý večer, tady Hana. Dobrý večer, Hanino. Je mi 67. Ano. A já bych poprosit se zeptat, měla bych jít na operaci z kyčlí a jak to dopadne, mám z toho strach. No to já bych měla taky, tak se mrknem. Kde máte nástup, princezničko? No to bohužel nevím, protože mi řekli, že musím 3/4 roku čekat. Takže počkáte a já se teď si přivolám ten čas, jo? Jo.
tři čtvrtě roku, hele, může to být i blíž, může to být i dřív, Hanino. Já nemůžu vyloučit, že to může být i dřív. Vůbec to vyloučit nemůžu. A natolik se vám uleví, že ten strach to nestojí. Jo. Je mi rozumět? Ano, ano. Tady štěstí na doktora machří a hrozně se vám uleví, holka zlata. No, to bych už potřebovala. Tak, jo? Nejlépe, kdyby už to bylo zítra. Hrozně se vám uleví, děvčátko. Hm? Moc děkuju, takže to bude dřív než... Kéž by to bylo dřív, tady máte i šanci, občas se tam jako ozvěte, jestli tam náhodou není místečko, jo? Čím dřív, tím líp, jo? Ano? Dobře, ano. A budete se hojit úplně perfektně, pak mi cinknete, to pojede samo, jo? Jo, tak děkuju. Tak jo, tak hodně štěstí. Já vím, že ten strach, já vás plně chápu, ale uvidíte, řeknete, zaplať pánbu, za to mi to stálo, jo? Jo. Mm-hmm. Děkuju. Tak jo, hodně štěstí vám přeju. Láska. Opatrujte se. Tak a my jdeme dál. 906 70 77 77. Ano, to je telefonní číslo pro české diváky. Pro slovenské diváky 0900 699 174. Domluvím, vytočíte, hned se přepojím do studia. Máme tu rychlé připojování. U nás se nepovídá zbytečně. Jak domluvím, hned drnčí další. A tak to má být. Dobrý večer, kdo pak se k nám dovolal? Dobrý večer, Marie. Dobrý večer, Maruš. Chtěla bych se zeptat na zdraví. Chtěla bych vás poprosit o sudičky. A kolik je vám let, princezno? 62. Takže první vzkaz, který tady máte, vy jste hodně obětavá, jste dlouhověká, jste velmi citlivá, vy máte ráda jemnost, poetiku, umění, máte dar, to je dar od Pána Boha, ano, to je můza umění, velmi vnímavá, citlivá, intuici. Není tady žádný větší varování, i když trošku gastroproblémy, močové cesty, tady ty pánevní části, to je vůbec oslabené, ale jiné varování tam nevidím, dušinko, ano? Ano, děkuju. Jo? Takže dlouhý věk. A ty sudičky? No, děkuju. Už na ně jdu. Vydržte, já jenom zavolám, jo? Ano. Tak já jenom zavolám a uvidíme, co nám řeknou, jo? Dobře. První sudička mi tady sděluje. Hanino, vás něco, něčím jste se v životě nevyrovnala a je to hodně dlouho, že jo? Ano. Tak sudička vás vyzývá, abyste zkusila odpustit nebo to škrtnout. Bude to těžký, co? No. Nevím. Já v tom nejedu, říká to sudička. Chtěla jste to tak, jo? Ano. Tak to je sudička. Sudičky se mají poslouchat, jo? Takže co mám udělat, prosím? Škrtnout to. Jo? Dobře. Ano. Druhá sudička říká, abyste jako trošku změnila životní styl. Neuzavírejte se do sebe, více ventilujte, jo? Ano. Ano? Ano. Třetí sudička vás jakoby hecuje, i když jakoby do společnosti poznávat nové. Ona vás hecuje do společnosti, jo? Ano. Mhm. A mohla bych se zeptat ještě na syna. Můžete všechno. Na vztahy. Na vztah nebo na vztahy? Vztah. Že jo. Jestli nějaký teda má. Kolik je klukovi let? 35. 35. A vy byste ráda, aby už byl zajištěný, co? No, tak nějak. Tak já vám něco, mamčo, řeknu. On to panáček moc o sobě neříká, co? Ne. No, tak neříká. Sám není, víte? Jenom zatím prostě ještě neoznamuje, takže nebojte, jo? A tu snachu docela se vám i povede, takže žádný průšvih na cestě, jo? To bych byla moc ráda. No, takže zatím on to jakoby tutlá, jo? Tak ho nechte bejt, jo? Ale není tady prohra. Já se tady podívám ještě do budoucna, vydržte. Jo, ta holka se mi líbí.
Výborně, zaplať pánbu na to, jaká je dnešní doba, tak tady to bude v pořádku, jo? Ano. Ano? Děkuji vám moc. Tak jo, na, tak se opatrujte. Ještě můžu. Na co pán? Na manželovo zdraví. Jo, víte, že jo, tak jdeme na něj. Kolik je pánovi let? Bude mu v listopadu 60. Trošku asi hlídá celý systém s srdíčkem, interna. Interna. On no, to, moc prášky nebere. Cože? Moc prášky nebere. No, ale na interně, když mu něco potom předepíšou, tak bude muset, jo? Ano, určitě. Jo, on ty doktory dvakrát nemusí, jo, ale... Tak, podíváme se dál, tady trošinku u toho cholesterolu, tady ta hladina je vyšší. A tady trošku, a on je spíš po matce než po otci, váš manžel. Tchýně, ten jde do tchýně rodu. Ano, jo, po matce je, já vidím to zřetelně. Trošku neotýkají mu nožičky, už se to ukazuje. Co jestli má? Nohy, jestli mu občas neotékají. Bolí ho moc. Lepce no. Otékají, nevím, ale bolí ho. Oni můžou i otékat. Hele, internu. Znova se opakuju. Internu, prosím. Ano. Jo? Dobře. Ano. Kdyby nechtěl, tak ho tam nějak krásně natlačte, jo? Ano. Ano? Děkuju moc. Ano. Takže děkuji moc. Tak jo, tak se opatrujte a o mladýho se nebojte, jo? Snacha ano, bude dobrá, moc. Jo? Naschledanou. Tak jo, hodně štěstí, opatrujte se. Děkuju. Tak a my jdeme dál. 906 70 77 77, ano, to je telefonní číslo pro české diváky, pro slovenské diváky 0900 699 174, a tam vyle se ukazuje ochranný magický rituál. Ano, je to moje CDčko, kde vás odblokuju strachy, napětí, bolesti. Dobrý večer, kdo pak se k nám dovolal? Dobrý večer, tady je Marie. Dobrý večer, Maria. Já bych se chtěla zeptat na dceru Marii. A teď nerozumím, vy se na mě křičte, děvčátko. Jo, teď se chci zeptat na dceru. Ano. Marie a má 32 roku. Ano. A hledá pořád tu svoji lásku. Její 32, ona tu lásku hlavně ještě nenašla. To, co tady má z minulosti, to jí jakoby uteklo a je to tak i dobře. Bude jí 33 a tam najde toho pravého. Do té doby, ať si dá duši do pořádku. Bude tady i jako mít vlastní domov a vidím velký dům, kterým bude bydlet. Dobrý večer, kdo pak se k nám dovolal? Dobrý den, tady Jaroslava. Ano, Jaruško, dobrý večer. 65 let. Ano. A chtěla bych se zeptat na své zdraví. Mhm, tak jo. A potom, kdyby se mi ty sudiči ještě nám dala, jako. Tak vydržte. Děkuju vám mnohokrát. Takže, Jaruš, vy tady hlavně si hlídejte zažívací ústrojí, protože máte zvýšený procento kyseliny solné, to znamená, že občas zažívací problémy tady máte. Je tady trošku i částečně blbě natravujete, je tady plynatost, u tenkýho střeva trošku to je utahaný. Kolonoskopie byla dělaná. Spomněte si tu televizi. Kolonoskopie dělali. Ano, tak mi tam rachtáte u toho. Je mi rozumět? Halo. Musíte si stlumit televizi, jinak mi nebudete rozumět. Byla. Kolonoskopie byla dělaná, jo? Ano, je to asi 3 roky. Je to asi 3 roky, dobře. Ano, dobře. Stlumte si tu televizi. Ano. Stlumte si televizi, ať mě lepší slyšíte. Jinak tady máte dlouhý věk, varování tady žádný není, takže tady to ne, tady to je bez problému, je tu dlouhý věk, není tady ohrožení života, nic takového zákeřného tady nevidím. A teď se podíváme na sudičky, ano? Se posloucháte v televizi, pak mi nerozumíte. Děkuji mnohokrát. Vy mi děkujete, já se slyším v televizi, no to je úžasný. Slumte si tu televizi, ať se podíváme na ty sudičky.
Zvuk u televize si slumte, poslouchejte mě přes telefon. Tak. Tak, už jste to slumila? Ano. Pevní sudička vám říká, že něco plánujete v domácnosti a neumíte se rozhodnout, je to tak? Ano. Tak se do toho puste. Druhá sudička, je tu příjemná zpráva do domu, s kterou nepočítáte, ano? Nerozumím. Příjemná zpráva do rodiny, s kterou nepočítáte, vám říká druhá sudička. Děkuju. Třetí sudička je sudička ochrana, přišla sama bohyně, takže je to všechno, jak má být, bude všechno v pořádku. Jste pod velkou boží ochranou, ano? Děkuju vám mnohokrát. Ano? Všechno nejlepší. A příště, když se mnou mluvíte, všichni diváci, musíte mít stlumený televize, jinak jsou tam ozvěny. A vlastně vy se mnou mluvíte přes televizi, to je špatně. Televize má zpoždění, vždycky přes telefon, jo? Tu televizi na chvilku stlumit. Teď už ano, předtím ne, a já jsem se tam slyšela, tím pádem to zkreslovalo, protože jste mě dlouho slyšela, jo? To pak se zpožďuje. Hm? Ano. Ano? Ano, jsem tak já. A prosím, jestli bych se mohla zeptat na svého partnera? Ano, můžete, a jak se mám zeptat? Na jeho zdraví, Jiří. Kolik je mu let? 47. Není tady vážný ohrožení, není tady vážný ohrožení, i když trošinku ta stanivka je unavená, takže tady trošku může hrát pro vás cukrem. Ano, to je. Tam jako jo, vidím to zřetelně, tam je to... A srdíčko? Moment, já sama. Trošku je tady utahný kardiovaskulární systém, to on vlastně může brát i nějaký léky. Může tady ano, léky tady bere pravidelně a jsou to nějaký blokátory nebo něco takového, že jo? Chodí teď na nějaký rehabilitace, na něco, no. Tam něco tam je, ale není to ohrožení života. Ano. No a tady trošku by se měl šetřit, jo, on taky občas jako to přehání, jo, takže měl by se trošku šetřit. Ano, to je pravda. No, tak jo, takže když mu něco řeknete, tak to máte asi blbě, že jo, ale... Přesně tak. Tak, ale nic se mu nestane, jo? Dobře. A prosím vás, Ivanko, mohla bych ještě zeptat, našla se tam v mým tom životopise zpátky nějakou operaci? Já nerozumím, ještě jednou. Tam dřív, já nevím, tak kolem 30, 40 let, no, kolem 50 let, jestli našlo nějakou závažnou operaci moji. Vy nebo váš muž? Moji. Vaši operaci? Mhm. Tak chcete do minulosti sahnout, jo? Ano. Takže moment. Takže, pánevní část. Ne. Moment, pánevní část, pohybové ústrojí je utahaný, tady vidím šlic. Hmm. Čili to byl nějaký, jakoby, mně to tam připadá, jakoby spojený, ale s nárazem, nebo něco takového. Jo, to je pravda. Takže něco s nárazem a následkem toho se něco potom dělo. No ne. No, je to tak. Nemá tam asi něco kolem hlavy? Nerozumím. Kolem hlavy. Kolem hlavy to je způsobeno, ale tím, co jste jen otřel z toho těla, jo? To není možný. Ale možný to je. Já měla výduť mozkovou. Já vám říkám, že první, co je tady, je otřes těla, pak se ukázalo tohleto. Aha. Je mi rozumět? Ano, rozumím vám moc dobře. Tak, jo? Víte, já vám něco řeknu. Někdy dostane to tělo štos, je nám 22 a nikdy by nás nenapadlo, že vlastně za pár let se může cokoliv ukázat. Ano. A to je to, co už dávno nevíme. Jo? Ano. Dávno už to nevíme a řekneme, proboha, z čeho to mám, teď mi nikdy nic nebylo. Jo, ano. Je mi rozumět? Ano, rozumím vám, dobře. Takže to je ono. Jo?
To znamená, ano, že já vidím náraz, já vidím štos, to už dávno si nepamatujete. Ovšem, lékař se vás zeptá, nestalo se vám, nebo i oni se ptají doktoři. Vlastně pan při vás potom, že já jsem byla skoro už mrtvá. Tady nemůžu vyloučit, ne skoro mrtvá, ale nemůžu vyloučit, že jste měla blízko klinické smrti. Ano, to je pravda. Jo, takhle to řeknu, co tady čtu. No, ano. Já vám řeknu, že jste byla mrtvá, to tu nevidím, ale je ne, tady, já, klinická smrt se mi tady ukazuje. Ano, ano. Jo? A zachránili paní doktory, byli zlatý Budějovicí. Zlatý ruce, klobouk dolů a pozlatitým ruce. Pozlatit doktorům ruce, ano. Ano. A prosím vás ještě něco. Potřebuji teď, mám jít na operaci kolena na kolenní kloub. To je ta pohybovka, co jsem vám říkala, a to je pohybový aparát, takže tady trada na ortopedii, ať to dají do pořádku, jo? Já vím, já tam dneska byla, prostě se to hrozně bolí i v noci. To kolena, prostě jsou hrozně bolesti. Pan doktor mi říkal, že když někdo vypadne z té řady, že by na vás došlo rychlejš. Prosím? Když někdo vypadne z kola, takže byste šla jakoby dřív. Což tu šanci máte, takže s ním komunikujte, jak někdo by vypadl, tak by se šla dřív a uleví se vám, jo? No a už to vypadlo i mě, no tak vidíte, takže vám přeju, ať se všechno vyjde a bude všechno v pořádku, díky Bohu, ano? Tak jo, tak se opatrujte. Tak a my jdeme dál a ukazuje se tady moje CDčko, ano, dala jsem tomu název Ochranný magnetický rituál. Je to vlastně relaxačka na odblokování stresu, bolestí, napětí, starých křivd. A je to i z toho, co máte z dětství, ano. To znamená, že pomalinku vás provázím a sundávám z vás napětí, bolest, nepochopení, lítostivost a i vnitřní strachy, které neumíte ani sami definovat, ano. Tak, dobrý večer, kdo pak se k nám dovolal? Dobrý večer, Regino, já vás zdravím. Dobrý večer. Chci se zeptat ohledně práce. A jak se mám zeptat? Teď jdu na druhé kolo pohovoru. Vy jste mi nedávno říkala hledat, je blízko něco, co by mohlo být pro vás dobrý. No? Jestli je to ono, nebo jestli je to z bláta do louže. Tak hledat, no tak hledáte, ne? Hledám. No, hledejte. Druhý kolo, jo? Mhm, ano. Tak. Jestli tam jsou nějaké nástrahy, nebo jestli je to krok dobrým směrem? Jsou nástrahy, děvčátko zlatý, jsou nástrahy, takže si nabrousíme loktičky, zvedneme hlavičku, protože jsme dobrý, ano. Nebudeme vyjukaný a jdeme. Výborně. Ano? A můžu se zeptat... Jste dobrá. Děkuju. Jsou tam věci, které já se musím doučit, počítač, autoškola, ale vím, že bych měla k tomu našlápnout. Jestli to dále stihnu v tom časovém horizontu, který je tady potřeba, jestli to není moc velký nátřesk. Tak tady máte velmi rychlou odpověď, musíte. Ano? Výborně. Takže výhledově bych tam mohla být spokojená, mohla bych tam nakonec zapadnout, když se budu snažit. A hlavně máte před sebou kariéru, ano? Výborně, děkuji. A kariéra vám něco stojí. Jo. Se ještě zeptat po zdravotní stránce. To víte, že jo. Tak, jak se mám zeptat? Jestli je tam něco, na co teď mám dávat pozor nebo podpořit. A kolik je vám let? 35. Tak, kromě vypětí a takového toho jakoby, jo, obavy. Vy tady máte i bohyni, takže ani nemusíme volat sudičky. Tady není nic, co by nás varovalo. Jo? Děkuju. Dlouhověká síla, vitalita, občas si nevěříte, ale to už jsme si řekli, to musíte mít srovnaný. Takže budeme se učit, neexistuje, nejde. Jo? Výborně, děkuju. Ano? Můžu ještě ohledně vztahu. To víte, že jo. Tak se zeptáme jak. Jestli čeká brzo sluníčko. Jestli vás čeká co? Nebo jestli bude zamračeno, jak to období, jak to jako překlenem, přece jenom nějaký věci vystupují, když jsou dva spolu. No tak to je jasný. Tak uděláme předpověď počasí. Dobře. Takže přišla bohyně, která to chrání, takže to počasí by se mělo ustálit. Děkuju. Ano.
A ještě tady máte jeden vzkaz. Záleží hodně na vás. Dobře, dám se do toho. Jo. Tak já děkuju moc. Tak jo, tak se opatrujte. Děkuju taky, krásný večer. A půjďte si do toho, zvládnete to, jo? Dám se, děkuju. Tak jo, hodně síly. Díky. Ať se daří. Taky, naschledanou. Tak a my jdeme dál. 906 70 77 77, ano, to je telefonní číslo pro české diváky, pro slovenské diváky 0900 699 174. Ano, je tady, koukám tam na vás ještě jinak a je to zájemci, je to výzva na další seminář, takže se můžete přihlásit. Ano, je tady, koukám tam na vás. Tak dobrý večer, kdo pak se k nám dovolal a stumí si televizi? Dobrý večer, já bych potřebovala vědět zdravotní stav svého partnera. Narodil se 25. Já nepotřebuju datumy, takovej se ten den narodilo rozhodně víc. Takže kolik je partnerovi let? 54. ročník. To mi stačí. A co byste chtěla? I zdravotní stav. Jak to s ním bude? Hmm. 54. ročník. Takže já tu vidím bílý pláště, vidím tady pomoc lékařů. A bude to, zvládne to? Bude to dobré nebo... Moment. Vidím velký dům, vidím kliniku. Takže tady je probíhá léčba. Je to tak? Zatím ne, zatím je to akutní stav. To znamená, akutní stav to je, ale něco mu musí dávat. Zatím u lékaře nebyl. Mhm. Takže to je celkem blízko mě, takže brzo se musí jednat, jo? Je mi rozumět? Ano. A dopadne to dobře? Moment. Vy mě honíte, já se musím soustředit. Omlouvám se. Já se musím soustředit, já nevykládám pohádky, Dušinko, to je velká zodpovědnost dělat tohle to řemeslo. Tak teď povolám všechny bytosti. Díky bohu, zvládne. Díky dobrý. Moc. Zvládne. Nejsem u vás poprvé, vždycky jste mi řekla celkem pravdu. Já vím. Ale musím se vždycky soustředit, mě nemůžete honit. No. Jasně, díky vám, nashledanou. Tak, hodně síly. Opatrujte se. A jedeme dál. A máme tady Pomáhejte s námi. Ano, kapela Maxíci natočila překrásný CDčko, velmi vtipný, příjemný, zvedne i náladu a má i docela fajn energii. Výtěžek z toho jde na malé nemocné děti, takže proto je tam výzva naší televize Pomáhejte s námi. Takže 210 korun nejsou žádný peníze. A když si koupíte tuto velice vtipné, příjemné CDčko, pomůžete malým nemocným dětem. A co víc? Malé, nemocné, dětské oči. A když se vás vysloží, takže si koupíte, tak je to pomoc těm rňousům a k tomu není, co bych dodala. Dobrý večer, kdo pak se k nám dovolal? Dobrý večer. Ano, dobrý večer. Já bych chtěla právě tady se ptát na tvý obrazovce před tý dámy. No, on to taky nikdo jiný není. Jiný není, jo? Ne. Tady jsem jenom já. A vedle ještě je moje fotka. V obraze, jo? No, tady nikdo jiný není než já. Já si stáhnu, ano. Já si stáhnu zvuk. To musíte, ano. Slyšíme se, jo? Slyšíme se, ano. Ano. Tak, takže ta dáma na té obrazovce, to jsem já. Tady nikdo jiný není. To jste vy. No, to jsem já, ano. Aha, teď jste právě pila. No, vidíte. No. No. A slyším vás trochu slabě. No, tak já budu víc křičet. No, tak co pro vás no, můžu udělat? Já jsem vás chtěla poprosit o moje zdraví, který je nahnutý. Kolik je vám let? 80. 80? A poprvé jsem omdlela a mám málo krvinek červených. Najednou, klesly. Krvinky. Mají za to se mnou.
To znamená, že jste teďko byla na náběrech a tam se zjistilo, že máte méně krvinek, jo? Ano, v Hradci Králové 3 dny na jipce. Mm-hmm. Dávali mi transfuzi a taky trochu, asi to byl mozek, takový mozková záležitost. Já tady ale nevidím mozkovou příhodu teda, to tady nevidím. Jak položte mi otázku. Mozková tam asi nebyla, mozková. Ne, já to tu nevidím, ne. Já to řeknu takhle, tady to musí lékaři řešit, aby se vám zlepšil vlastně zdravotní stav a jde to řešit, takhle to řeknu. No, ale jedná se to úbytek červených krvinek. Ano, ano, tady se musí být kompletní vyšetření. Ale najít, kde unikají. Příčina, najít, kde příčina, unikají. Ano. No. Takže příčina tady úbytku, já bych vám udělala, já trošku jsem, je tam utáhný, něco je tam unaveného u tlustýho střeva, takže já bych vám udělala kolonoskopii. Půjdu na ní. Tak, to je dobře. Objednala. A tam bude... taky mám jícen. Nerozumím. Jícen, ta gastro... Gastro, ano, takže i tu gastroskopii, ale já myslím si, že tady se domluvíte na kolonoskopii, tak tam bude trošku nějaký problém. Jo. Tam můžou být vnitřní hemoroidy a tam může být ten úbytek, tam to může utíkat, jo? Jo, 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 dobře. Jo? Dobře. Ano? A ještě, ano, to je možný. A ještě prosím o mého syna. Tak, a jak se zeptám? Zeptejte se na jeho zdraví a kdy se sejdeme. Kolik je klukovi let? No, klukovi je 69. ročník. Tak je mu 47 nebo tak nějak. Jako kdy se sejdete? Kdy se sejdeme a na jeho zdraví. Jak dlouho jste ho neviděla? Doma. Jak dlouho jste ho neviděla, mámo? No, já ho vídám jednou za měsíc. No? A jak se mám zeptat, kdy se sejdete? No, když se sejdeme doma natrvalo. Já chodím na návštěvy. No. Zatím když tam ještě... Jsou dvě možnosti, podle paragrafu. No, teď koho ještě vidím... Za 4 roky, anebo dýl. Tak, já ho teďko ještě vidím v Šatlavě, jo? Já to řeknu, jak co tady čtu teda, jo? No, jasně, no. Jo? Říkám to správně, já to řeknu v Šatlavě. Ano. Říkám. Takže tady vy tam jdete takhle přes nějaký okýnko, nebo jak to tam je, ale... Bude to dále trvat. Moment. Vy tady vám, vy to sami nezvládnete. Do toho se musí vložit právník, jo. Kterýho si musíte najmout vy sami, ten, co mu byl určený, to je k ničemu. Ano. Tady, ten, co byl určený, je k ničemu, ano. Ten, co byl určený, to je o ničem. Tomu ten to bylo úplně jedno. Tam si hodně, 1 000 000 korun si vzal. To je k ničemu, tady to vám jo. Radost neudělám. Takže najmou si svýho právníka a potom můžeme jednat, jo? A ta šance tady je, že bude dřív. Jinak to bude na dlouho, jednou za měsíc, jo? Protože to, co mu bylo určeno, to je k ničemu. Já myslím, kdy potom bude PP a domů. No, tak pak už je to jinak, no. To propuštění podmíněné a domů. To by bylo za 4 roky. No, ale musíte si ani toho právníka, jo? Jasně, ty paragrafy. Jasně, jsou to... Jsou dva, jeden... A ještě jeho zdraví má nějak, zdraví tam jsou nějaký... vyšší tlak a plíce. Není tady ohrožení života. Trošku je tam jakoby hypertenze. Ale není tady ohrožení života, jo? Není. Ne. A ještě se můžu zeptat, ano. Jestli se uskuteční takovej kontrakt s katastrem nemovitostí příští týden. Příští týden, jestli vyjde prodej nemovitosti v Teplicích
bytu a pozemku. Pro mě, já jsem věřitel a půjčila jsem hodně peněz na to. Já tady vidím, že jste to udělala pěknou blbost. Čmoudum, cikánu. A jestli mi to vrátí. Jako co vás to napadlo, taková blbost? No, blbá jsem. Co vás to napadlo, Tureste? No, napadlo mě to tak, že jsem blbá. Hodná blbá. A táhne se to 2 roky. Pro Krista pána. Tak jestli tohleto se vám provede příští týden, dušinko zlatá, no. Tomu nevěřím. Nevěříte? Ne. Příští týden to tu nevidím a hlavně, kde máte právníka? Nemáme. Blbě. Okamžitě si musíte najmout právníka. Jo. To je první, co musíte udělat. A jaký je tam podvodník? Je tam co? Mně tam něco nesedí. A co to je právě? Oni jsou teďko všichni... Oni jsou teď všichni ten, co to má kupovat a ta, co to má prodávat, ta černá, tak oni jsou všichni na žloutenku v tom, jak se to říká, zavřený v té, no, na infekci a karanténě, no, je karanténa a pustí až příští týden. Jo, to je dobře, kdyby tam byli o týden díl, tak to bude bezpečnější. A už by to mělo se jako jo. Provést. Tak já vám něco řeknu, zlatíčko. No. Ono tuhleta diagnóza není až tak to, takže jsou všichni teď na nějaké karanténě nebo na něčím. Ano, takže žloutenka. Souvejte od toho, než ještě něco chytnete. Ne, to já tam nechodím, to je v bylině. To je... Vy tam vůbec nalezte a hlavně zase se mi tady zobrazuje to, co mi to popisujete, bez právníka úspěšná nebudete. Jo? Právníka si musíte najmout a ten musí vyřizovat za vás. No, ten je tak drahý, že na něj nemám teď. Já vám říkám, co tady vidím. Když tam máme v tom 400 tisíc. Ano, takže tady z té hodnoty by se mu slíbila provize, jo? Z toho prodeje by se mu slíbilo určitý procento. Prodáme a určitý procento z prodeje je pro vás. Jo? Je to logické. Nevím, teď nerozumím. Tady byste něco vyzískali, ano? A z toho zisku mu slíbit procento z provize, jo? Z toho zisku, jo? Tím byste vlastně zaplatili náklady jeho vlastně práce, ano? Je mi rozumět? No, když se to vytočíte znova. Takže jedeme dál. 906 70 77 77, ano, to je telefonní číslo pro české diváky, pro slovenské diváky 0900 699 174. Takže volejte, ptejte se absolutně na cokoliv, mám tady pro vás 3 karty a u mě můžete i anonymně. Takže volejte, ptejte se absolutně na cokoliv a že tu mám jeden hovor o druhým, to vlastně vidíte sami, kdo náš pořad sledujete. Takže my nemáme žádné dlouhé povídánky, naopak domluvím, vytočte telefonní číslo a hned spadnete ke mně do studia. A teď se díváme, ano, máme další hovor, tak dobrý večer, kdo pak se k nám dovolal? Dobrý večer, tu je Jana. Vidíte, ano, Janino? Chce se zpýtat na práci, kdy jsi na agent. Tak, teďko jsem ale vůbec nerozuměla, omlouvám se. Křičte na mě, Janíčko, kolik je vám let? 50. A jak se mám zeptat? Na práci. Na práci. Když si nájdem, ano. A jako hledáte práci, jo? Ano. Mhm. Tam, kde jste, tak tam je jakoby málo pracovní příležitosti, že jo? Tady jako v tom okolí, kde bydlíte, neříkejte nic, ale tam, kde bydlíte, jakoby tam bylo málo šance, nebo tak bych to řekla. Tak, podíváme se dál. Hele, Janino, aha, jo, takhle. Kolik je vám? 50? Ano. Janino, nepřemýšlela jste o tom, že byste šla za hranice? Nie, vůbec. Zkuste o tom přemýšlet. Už jsem byla a nechce se tam vrátit. Vidíte, ale vydělala byste si tam. A viete čo, teraz som na takom jednom pohovore bola, ešte mám ísť, teraz mám taký prístup od prvého. Ešte tam, obdobia. Ale hodne sa obrňte, na tom pohovoru sa hodne obrňte, prosím.
Hodně se jakoby obrňte, ano? Ano. Jo? A mám tam nějakou šancu? Že máte tam šanci, ale bude to hra nervů. Hodně se obrňte, ano? Dobře. Já to řeknu jinak, tady to je pro otrlé, což vy nejste. Uh-huh. Je mi rozumět? Já jsem takovou práci robila, takže za to se pýtám. Tak, takže máte to, ale hodně se obrňte, nesmí se vás nic dotknout, jo? Ano? Ano. Je mi rozumět? Ano, ano. Dobře. A ještě se chcem zpýtat na dceru. Jak se vám zeptat? Má vzťah, taky mesačný. A či je ten vzťah bude trvat? Kolik je holce let? 25. 25, dobře. A ten chalan, či se k něj hodí, alebo nie, či ju nepodvádza, tak... Chalan, jo? To zní hezky. Tak já vám něco řeknu, mamino. Tento vztah je požehnaný. Vám tam něco malinko nesedí, co? No, byl taký bečár, alebo teda len se krátko rozišil. Tak nevím, či to má jistotu, či nie. Nebojte se ničeho. Ten člověk má hodné srdce a on se teprve vyrýsuje. Máš to vztah. Nechte ho bejt. Vyrýsuje se to. Ten člověk by byl velkou oporou pro vaši dceru. Je a mi rozumět? A má ju rád? Cože? A má ju rád? Ano. Nepodvědal ju? Ne. Za ten mesiac? Ne. Víte, on je hezký, on se líbí. Oni ho ženy jakoby... Ano. Poňukají, on je moc hezký a oni se natřásají, ty krasavice okolo něj. No, jako každý chlap je šitnej, že jo. Ale není tady podvod, jo, to tu není. Hm? Čiže ho má rád naozaj. Ano. A rozmýšlá nad tím teda, že ano. A má to budoucnost. Ano. Já bych vás zastavila. Hm? No dobře, budem teda tomu verit. Já bych vám řekla, že stojí za houbec. Mhm. No. No dobré teda. Tak vám velmi pěkně děkuji. Tak jo, večer. Tak jo. Máte se krásně. Tak jo. Tak se opatrujte. Ne, on je hezký, no. To je, za něm ty ženský budou běhat, no. S tím počítejte, ale... Není falešný, jo? Dobře, děkuji velmi pěkně. Tak jo. Tak ať se daří hodně štěstí. A my jdeme dál. 906 70 77 77. Ano, to je telefonní číslo pro české diváky, pro slovenské diváky 0900 699 174. Dobrý večer, kdo pak se k nám dovolal? Jste ve studiu? Hello. Ano, dobrý večer. Dobrý večer. Paní Reginko, já jsem už volala jednou. Ano. Kvůli dcery, která má 33 let. Ptala jsem se na její lásku, kterou pořád hledá. Byla jsem přerušena, podívejte se na to ještě jednou. Ale my už jsme na to vykládali, že jo? Vy jste mi říkala, že v 33, já jsem to už potom viděla jenom v televizi, že? Tady má za zázemí jistotu, to znamená, že před ní to teprve všechno je. Vy na to moc, maminko, lpíte, jo? To znamená, že netrapte se. Ona vlastně v podstatě sama teprve jakoby dozrává, takže ona to má všechno před sebou. Takže tady potom má zázemí jistotu, je to vlastně před ní. A můžu se zeptat, a bude to člověk bílé pleti nebo černé pleti? Prosím. Jestli to bude člověk bílé pleti nebo černé. Aha, tak to asi nezvládnete. To je ještě, já vykládám 40 let, ale jako jestli to bude přímo jako černo. Cože? Ona je v cizině, no. Jo. Takže jestli to bude jakoby, jo, teď jsem to pochopila. Takže moment. Cizinec to bude, to je jasný. Ale nevidím, jak bych to řekla,
Vy byste nerada, aby byl tmavší pleti, že jo? Tak to se nestane, takhle. Já se musím u mě zeptat, jo? Ano. Takže já to neumím, jako jo, žlutý, zelený, jo? Já to neumím, jo? Ale aby se matka nelekla, jsem se musela zeptat a přišla nejvyšší bohyně, maminko, neboj se. Takže to bude světlý, jo? A ještě prosím vás, zůstane v cizině nebo se vrátí? Zatím ji vidím v zahraničí. Ano? Jo? Dobře. A bude spokojená, šťastná. No samozřejmě, a vy taky. Dobře. A ještě se vás zeptám, práce, na její práci. Ona teda práci má, ale není až tak spokojená, jestli má hledat něco nového. Dobře. Teďko, že by tam našla něco jiného, já to tu teďko nevidím. Jako ať hledá, ale teďko, že by tady něco do měsíce našla jiného, tu nevidím, ne. Tak do měsíce to nemusí být do měsíce, že? Jo, tady se můžeme bavit od příštího roku, ale teďko nevidím to tady teďko, ne. Nevidím, ne. Dobře. A říkáte toho přítele, tu lásku by mohla mít příští rok? Nerozumím? Že toho přítele, tu lásku svoji by mohla mít příští rok. No, ta je trošku blíž, jo? Takže ono to pak půjde rychle, jo? Ano? Dobře, děkuji vám moc. Tak jo, tak se opatrujte. Tak, ať se daří, příjemný večer. A no, teďka víte, takový jako černý, zelený, žlutý to. Takže já jsem se musela ptat tak, aby maminka byla spokojena. Jo, takže jsem vycítila vaše obavy. Tak, dobrý večer, Ivana Regina, kdo pak se k nám dovolal? Haló? Ano, dobrý večer. Já vás zdravím, dobrý večer. Dobrý večer. Paní Regino, mám to zbičku, chtěl bych se zeptat o nějaký věci ohledně zdraví. Tak se ptejte. Takže jsem Radim, 41 let. Ano. A chtěl bych říct, jak to vypadá s mým zdravím teď. Nerozumím. Jak to vypadá s mým zdravím? Radíme. Ano. Napětí, nervozita, chybí vám stopové prvky, minerály, i trošku nám klesají. Může tam v tělíčku i malinko lítat nějaký zánět, pokud jste byl na náběrech, je tam částečně zvýšené CRP. Ano? Souhlasí to? Já jsem po velkých operacích z výdutí aorty. Tak, teď tam se dostaneme za chvilku. Ano. Tak, tady když se podíváme, vůbec cévní systém a kardiovaskulární systém, teď vlastně potřebujeme docílit elastičnost vlastně celého cévního systému. Musíme dosít elastičnost, ano? Ano. To znamená, že postupná regenerace, tady máme velkou šanci. Je mi rozumět? Ano. Tak, pojďte se dál, princip. Tak a chtěl bych se ještě zeptat na moji finanční situaci. Na vaší finanční situaci? Ano. Takže jako jestli vykopete poklad, nebo jak to mám zeplikovat? No, takhle, já jsem podnikání dostal malinko do dluhu. No a to ten průšvih vidím, no. Jo, protože jsem vážně onemocněl, já jsem teď v důchodu teda. Jasně. Ale s tím jsem měl ale tady jako docela velký problémy, ale chtěl bych vidět, jako, jestli tam je nějaká reálná šance, že to bude lepší pro mě. Radíme, s čím podnikáte? Nepodnikal jsem teď v důchodu, podnikal jsem. S čím jste podnikal takhle? Elektromontáže a prodej hutního materiálu. Nějaký černozor. Takže vy teď jste v invalidce, proč mě to vrací zpátky potom jakoby... Já vám řeknu, co tady čtu. Ano. Takže, človíčko zlatá, v invalidce si buďte, buď je to někdo, buď je to blízký kamarád, nebo někdo z rodiny, nebo nějaký jakoby parťák, něco takový, je to osoba blízká, která by dokázala tu bývalou firmu zkřísit. Je mi rozumět? Ano. A tady vidím točit prachy. Chvilinku. To znamená, že to vzkřísení, tady tomu by se něco ještě přidalo totiž. A mohlo by to běžet. To znamená, že jakoby
Kdybyste tam buď jako byl jako odborný poradce, nebo jakoby něco tam, já vás tam vidím to figurovat totiž časem, jo? Konzultant nějaký. Konzultant, cokoliv, jo, z gauče, klidně, mě to jedno, ale prostě já vás tam v tom vidím jakoby zamíchanýho. To znamená, že ta firma by se vzkřísila a ještě by se k tomu něco přihodilo. Paní Regina, já se chtěla zeptat takhle, já jsem jako firmu položil, já jsem na ní udělal insolvenční řízení a chci se mi jako do podnikání moc jako... Musela by to být osoba blízká, která by to zkřísila. To znamená, že mu to jako za... No, aby to prostě někdo převzal. Rozumím, rozumím. Já vás ji nemůžu navádět, no. Rozumím. A ještě bych se chtěl zeptat na zdraví mý manželky. Tak, podíváme se na vaší paní, jo? Ano. Kolik je manželce? 41 let. Kolik? 41. Dobře. Tu firmu, když to vzkříříte, je tam jakoby jiný systém a ty prachy by šly zpátky, jo? Takže takhle, jo? Takže vy hezky takhle z toho gauči nebo z okna byste to tam nějak jakoby, jo? No. Jo. Tak, rozumíme si. Tak, vaše paní, ta trošku má posuchaný nervy. Ano. Vaše paní jede trošku na rezervu. Ano. Vaše paní si hlídá pánevní část. Ano. Nemůžu vyloučit, že tady hrozí operace, človíčku zlatá. Ano. Tady zřejmě už se o tom i hovořilo s lékaři. Ještě o ničem nevím teda. Uvidíme a tady to jsou... Mně to připadá na pokožce, buď je to alergik nebo něco takového. Prvky alergie. Ano. Takže tohleto se bohužel může stupňovat a je to psychického rázu. Ano. Radíme. Ta holka se musí dát do pořádku. Jakou dělá profesi? Dělá pomocní práce ve školce. No, tam se taky smíchy neválí. To ne, no. Tady s ní zacházejí. Tak ona má počuchaný chudínka nervy ze mě. Z vás, to je mi jasný, ale tady jí stačí málo a sype se. No, tak proto jako... Takže... Chce nám pomoc, ale ono to moc taky nejde. Ono je to hlavně od té duševní stránce spíš, no. Víte, když je psychika rozháraná, tak potom bolí i bačkory, jo, to je jasný, no. Ale máte tady vzkaz, dostane se z toho. Oba se z toho dostanete, zlatíčka, jo? A bude to dobrý, paní Regino? Nerozumím. Bude to teda dobrý? No musí, když to tady říká bohyně, tak musí, no jasně. Jo, ale víte, a ještě mám prosbičku, ještě tady bojujeme, protože vidíme u rodičů, bojujeme tady s nima trošku, chtěl bych vidět, jak to do budoucna bude vypadat. Bydlíte u rodičů, s kterýma bojujete? Trošinku, no. No, kdybyste bydleli u mě, tak se mnou byste bojovali tak přesně asi 10 minut. To vám teda můžu zaručit. Jo. Tak vy bydlíte v rodiči a bojujete s nima, jo? Ale tak jako všeho s mírou, že jo? No. Samozřejmě, jako to je jako... Takže jak se mám zeptat, no? No? Jestli budeme, nebo takhle, zeptám se jinak. Vidíme u rodičů, jestli u rodičů budeme bydlet i nadále. Bojujeme s nima, já bych vám dala bojovat. Tak, teď se podíváme, takže tady je vaše paní, tady jste vy, tady jsou rodiče. No teďko se neosamostatníte, teďko fakt ne. Sklapněte uši. Sklapnout uši. Každý ráno políbit rohošku. Ano. Takže budeme pokračovat v líbání rohožek. To víte, já bych se sama tak nemydlila jako vaši. A tady potom máte už vylepšení situace, to je do 3 let. Může to být i dřív, ale já radši jsem skeptická. Potom se osamostatníte, teďko ne. Jo. Takže jo? Ještě 3 roky budeme tak nějak válčit. Vy nebudete válčit, vy budete slušní. Budeme slušní, my jsme slušní. To jako určitě. A tolerantní. Ano. Rodičům je kolik? 70-75. Umíte se představit, až vám bude 75? Nedokážu. Vzhledem tomu, že mi je 41 a jsem invalidní důchodu, tak... Takže taky nějak budete vypadat i vy. Jo. Takhle příjemnej. A paní Regino, můžete se mi koupit na sodičky? Tak jo.
A slíbíte mi, že budete na rodiče tolerantnější, jo? Ano, tak já jsem tolerantní, já jsem hodný. Chválit se umíte, tak to je dobrý. Tak je dobře, poslouchejte, radíme. Hm? Ano. První sudička vzkazuje vám i vaší paní, že máte dlouhou životní cestu, je mi rozumět? Ano. Druhá sudička přišla v podobě bohyně. To znamená, že vlastně v podstatě, ať máte sebevětší rány v životě, máte hodně vysokou ochranu. Je mi rozumět? Ano. Krucifix. Takže radíme pro vás a pro vaší paní. Ano. Pozor na ztrátu dokladů, klíčů nebo něco takového. Nepříjemnost na cestě, ztráta nebo krádež. A je to jakoby vede blízko vás, takže do konce roku mít oči i na zádech. Je mi rozumět? No, to poslední jako... Jakože by to mohla být i finanční ztráta? Ne, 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 ne. Doklady, klíče, něco takového ke vzteku, jo? Jo, jo, občanka, něco takového, co je k naštvání, jo? A paní Regino, ještě můžu se zeptat na svého nejstaršího bratra? Už nemůžete, už mám pokyn z režie a končí nám čas vyměřený k živému vysílání, což byly 2 hodiny. Takže vážení televizní diváci, byli jste úžasní. Byl to fičák u mě vždycky, za což jsem hrozně moc ráda. Takže děkuju všem za přízeň. Šupky dubky do postýlky, spinka, přeju krásné sny a zítra uvidíte, kdo to bude. Zítra si pusťte televizi, karty jezdy radí.